vaše radost a štěstí je radostí a štěstím nás všech. Kdo jsme se zde shromáždili, abychom byli přítomni této slavnostní chvíli. Milý Lukáši, vy jste si naprosto vědom, že i fotbal, i hokej bude muset jít někdy stranou před důležitějšími věcmi, jako například při vytvoření prostoru, klidného prostoru, kde si vaše budoucí manželka přečte nějaký ten román. A také, že budete muset zvládnout i situaci, kdyby si vaše dcera Lenička jednou přivedla domů slávistu. Kdybych ti mohl v životě dát jen jednu věc, dal bych ti možnost se vidět mýma očima, abys viděla svou krásu. To, jak jsem díky tobě šťastný a jak jsem hrdý na to, že právě já jsem tvůj muž. Teprve pak by ses uvědomila, jak jsi pro mě ve všech ohledech výjimečná. Miluji tě navždy. V den, kdy jsem tě potkal, se mi změnil život. To, jak se díky tobě cítím, se jen těžko vysvětluje. Máš neskutečně štědré srdce, díky čemu se vždy cítím oceněný, šťastný a milován. Manželi, už jen pár desítek minut nás dělí od dalšího zlomového bodu našeho společného života. Jsi nervózní? Neboj, to já taky. Ale vím, že až k tobě půjdu uličkou, bude to jeden z nejšťastnějších okamžiků mého života. Jsi láska mého života, jsi druhá půlka mého srdce a život bez tebe si nedokážu představit. Díky tobě ze mě bude za pár desítek minut ta nejšťastnější žena, ta nejvěrnější manželka a ta nejzamilovanější holka na světě. Miluju tě, až se nemůžu dočkat, až si řekneme své ano. Tvá budoucí žena. PS, budu ta v bílém. It's hard to be.